Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Páne. Když Ježíš přišel do kraje u Cezareje Filipovi, zeptal se svých učedníků, za koho lidé pokládají syna člověka. Odpověděli, jedni za Jana Křtitele, druzí za Eliáše, jiní za Jeremiáše nebo za jednoho z proroků. Řekl jim, a za koho mě pokládáte vy? Šimon Petr odpověděl, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Ježíš mu na to řekl, blahoslavný jsi Šimone, synu Jonášův, protože ti to nezjevilo tělo a krev, ale můj nebeský Otec. A já ti říkám, ty jsi Petr, skála. A na té skále zbuduji svoji církev a pekelné mocnosti ji nepřemohou. Tobě dám klíče od nebeského království. Co svážeš na zemi, bude svázáno na nebi a co rozvážeš na zemi, bude rozvázáno na nebi. Potom důtklivě přikázal učedníkům, aby nikomu neříkali, že je Mesiáš. Slyšeli jsme slovo Boží, chvála tobě, Kriste. Milé děti, milé sestry a bratři, slavíme dnes 21. neděli liturgické mezidobí a texty dnešního Božího slova nás také vedou k jádru a podstatě samotné naší víry. My víme, že žijeme v době, která je také velmi složitá. Je velice pluralitní, máme veliké množství informací a vyznat se v tom není úplně jednoduché. Opravdu ze všech stran jsme bombardováni mnoha informacemi a člověk potřebuje velikou moudrost a Božího ducha, aby věci dokázal dobře rozlišovat. A my jsme slyšeli v dnešním prvním čtení od proroka Izajáše zajímavý text, ve kterém byl vyměněn správce Davidova domu. Ten první byl propuštěn a ten druhý byl obléknut do toho obleku předchozího správce a bylo mu řečeno, na tvé rameno položím klíč Davidova domu. Zatluču kolík, který bude pevným bodem ve tvém životě. A staneš se také pevným bodem pro Judův národ. Trochu jsem parafrázoval to, co jsme v tom prvním čtení slyšeli. V té 4000leté tradici židokřesťanské tak máme určitý poklad víry, který nám Bůh svěřuje, který nám Bůh nabízí. A nabízí nám především to, že On může být pánem a králem našeho života. Že On chce být tím středobodem, tím, který vede náš život, tím, který nás na cestě také směrem dopředu doprovází. A já si myslím, že my to všichni víme. To není pro vás nová informace. Všichni víme, že jsme obdrželi tento nesmírně veliký dar, že nás Bůh vede, že nám nabízí své přátelství a že má být v tom žebříčku hodnot na prvním místě. Ale potom v praxi, jak to s námi vypadá? Jakým způsobem se nám daří realizovat a aplikovat právě v té dnešní době to, co nám tedy Bůh nabízí? A my jsme slyšeli v tom prvním čtení, že Bůh nám nabízí, že zkrátka bude tím pevným bodem a pošle nám ty, kteří nám v tom také pomohou. V tom prvním čtení to byl tento služebník, a v evangeliu jsme slyšeli nádherný text určitého kolokvia, dialogu mezi Ježíšem a učedníky. A Ježíš jich ptá, říká, co lidé o mě říkají, za koho mě považují. A oni vyjmenovávají, že někdo za Jana Křtitele, někdo, že to jsou zkrátka ti velcí proroci.
A Petr pod vlivem Ducha Svatého z vnuknutí nebeského Otce říká, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. A to byla věta, za kterou Ježíš Petra pochválil. A říká, Petře, teď to trefil, to je ono. Ale Petře, představ si, že to není z tebe, protože na to bys neměl. Je to z toho, že ti to komunikoval nebeský Otec. A právě proto, že jsi otevřený nebeskému Otci, ty budeš skála. Dal mu nové jméno Petr, Kéfas, skála. A na té skále zbuduji svoji církev a pekelné mocnosti ji nepřemohou. Tobě dám klíče od nebeského království. Co svážeš na zemi, bude svázáno na nebi. Co rozvážeš na zemi, bude rozvázáno na nebi. To je fascinující příslib samotného Ježíše, který v tuto chvíli ho činí svým nástupcem. A dokonce mu říká, že tu duchovní moc, kterou měl Ježíš jako boží syn, tak ji přenáší na člověka jménem Petr. Ne pro jeho lidské zásluhy, ne proto, že je nejlepší, ale proto, že si ho zkrátka vyvolil a svojí milostí ho obdaroval. A to je, milé sestry, bratři, i pro nás klíčová informace. Kolik věcí nám Bůh svěřuje, abychom něco v životě dělali a zkrátka nás vyzbrojí svojí milostí. Některé z vás učinil otci, manželi. V čí silách je být otcem, být dobrým manželem? A možná vaše děti mohou svým otcům vyčítat, co dělají špatně. A v pubertě to dělají dost ostentativně, že to dávají najevo. Co rodiče dělají špatně? Otec, matka, být matkou. Kolik věcí matka nese v srdci, jak chce vychovávat svoje děti a kolik věcí se nedaří. A možná někdy i dcery v dospělosti něco rodičům vyčtou. Tohle jste dělali špatně, támhle to. Tohle si nesu po celý život. Asi to všichni známe, že nám někdy bývá vyčítáno to, co se nám nedaří. To, co neumíme. A přesto z vůle Boží mnozí z vás jste otci, matkami, babičkami, zastáváte různé úkoly, úřady v církvi nebo ve společnosti. A často právě ty věci děláme, protože nám je svěřil Bůh, nám lidem slabým a hříšným. A tady je nesmírně důležité, abychom v životě se nenechali tím zlým duchem nějakým způsobem ovlivnit. On velice často do našich myslí vkládá tu myšlenku, podívej, ten to nezvládá, ten to neumí, jeho autoritu nebudu respektovat. A to se děje v dnešní době nejenom na úrovni církve, ale i na úrovni společnosti. A tak svým způsobem prožíváme určitou krizi autority, ale Boží slovo, evangelium, které jsme slyšeli, tak je stále velice silné a chce nám pomoci, abychom toto překonali. Abychom věřili, že ten Petr, který Ježíše zradil, který ho nedoprovodil pod kříž, který v tu pravou chvíli nic nepochopil, tak přesto ho ustanovuje svým nástupcem. A říká, ty jsi správce církve a brány pekelné ji nepřemohou. Takže tady vidíme to poslání Ježíše Krista, že se zkrátka v dějinách přesouvá až do dnešních dnů. A my máme ten dar jako církev, že tomuhle věříme. Že jde papež František, to je v tuto dobu, předtím Benedikt, předtím Jan Pavel II., předtím Jan Pavel I., Pavel VI. A tak dále. Mohli bychom pokračovat. V nich nějakým způsobem Kristus je viditelně přítomen a skrze tyto pastýře také církev vede. A člověk při křtu dostal účast na Kristově životě.
A tuto účast na Kristově životě potom nějakým způsobem prožívá v církvi, ve společenství církve, která ho vede, učí a posvěcuje. A to jsou úřady církve, které jsou zvláště tedy papeži také svěřeny, proto aby nás vedl, učil a doprovázel. A také posvěcoval. A teďka minulý týden papež se setkal, František, asi s 800 účastníky takové liturgické konference, liturgického týdne, ve které řekl zásadní věci ke slavení liturgie. Řekl to velice důležité a neřekl to jenom těm účastníkům kongresu, ale myslím si pro celou církev. A zkrátka se snažil říci, že církev při liturgii se modlí jako společenství. To my víme. Mše svatá není soukromá modlitba. To si člověk může přijít do kostela, kdy chce a může se sám pomodlit. Ale liturgie je slavení lidu, která slaví Krista přítomného ve svém společenství. Takže liturgie, aby byla živá, aby byla pravdivá, tak je potřeba, aby Kristus vzkříšený byl přítomen a byl středem té liturgie. A o to my se snažíme. A zodpovědnost právě za to nese církev v podobě papežů. A papež František připomněl, že v tom 20. století díky různým papežům dochází k obnově liturgie, k proměně. Už Pius X. začal tuto reformu církve tím, že reformoval církevní hudbu. Také učil slavit neděli a dokonce dovolil dětem od 7 let, aby přistupovali k svatému přijímání. To byla úplně nová revoluční věc. Aby lidé chodili často k svatému přijímání. Pius X. Potom Pius XII. Potrhl slavení svatého týdne a velikonočních svátků. Ustanovil vědeckou komisi, aby nějakým způsobem prohlubovala slavení liturgie a předkládala podklady. A druhý vatikánský koncil ve svém dokumentu Sacrosanctum Concilium potrhuje dvakrát tento proud, který v církvi nějakým způsobem skrze papeže promlouvá a zve lidi k aktivní účasti na bohoslužbě. K tomu, aby se stali tím tělesem, které s knězem spolu slaví. Jenom při té mši svaté je fascinující, když kněz řekne modleme se, tak to není nějaká jeho modlitbička. Kněz vyslovuje modlitbu k Bohu a stává se tím prostředníkem, ta modlitba se dokonce jmenuje kolekta, jako by pozbíral modlitbu těch věřících a předkládá ji Bohu třeba v té úvodní modlitbě. Takže člověk v tu chvíli, když se řekne modleme se, tak zkrátka plnými hrstmi může k té modlitbě přidat všechno to, co má ve svém srdci. To je aktivní účast. Ne, že se těším, až už si sednem, až to dopovídá, už bude to čtení, a pak už to odsejpá. Takže zkrátka kolekta je ta modlitba, ve které se shrnou ty modlitby nás všech. Zkrátka ten druhý vatikánský koncil přizval věřící k té aktivní účasti, ale ta znamená také v tom, že člověk naslouchá Božímu slovu. Že to, co slyší, tak nějakým způsobem vstřebává, konfrontuje, říká, co tahle ta myšlenka je pro můj život. A když člověk vyjde z kostela, přijde domů, tak to znova v Biblii nalistuje. A nebo se možná člověk může připravit na liturgii třeba i se svýma dětma v pátek, v sobotu večer. Říká děcka, pojďte, přečteme si to, ať tomu rozumíme. To by byl ideál, že jo? A někteří to děláte, to je super. Tak, když budeme pokračovat, tak tohle bylo úsilí druhého vatikánského koncilu, které pokračuje i skrze potom pozdější papeže Jana Pavla II., Benedikta XVI. A dneska skrze papeže Františka. A ten jenom pro zmínku řekl, liturgie je živá ve chvíli, kdy opravdu středem té liturgie je Kristus. A ten Kristus je přítomen v liturgii po 4 způsobami. V Božím slově. On opravdu promlouvá. V Eucharistii.
ve slavícím božím lidu, v tom společenství. Kdyby tady kněz sloužil sám mši svatou, tak je to skoro proti smyslu. My občas jako kněží sloužíme sami. Ale mše svatá je slavení božího lidu. Takže opravdu ta přítomnost ve společenství, kde jsou dva nebo tři, shromáždíme jménu, tam jsem já uprostřed nich. A potom je v postavě předsedajícího liturgie, v knězi. Kněz, když říká konsekrační slova, tak říká, toto je moje tělo, toto je moje krev. Si představte, kdyby to bylo tělo a krev toho kněze. By byl nesmysl. Takže kněz tam mluví v osobě Ježíše Krista při celé liturgii. A my si tohle uvědomujeme, že vlastně to kněžství jako dar Kristovy přítomnosti uprostřed božího lidu, my si to uvědomujeme ve chvíli, když člověk třeba leží na smrtelné posteli a chce kněze. Je mu jedno, kdo přijde. Chce vyznat svoje hříchy. Chce sváto smíření, pomazání nemocných. Kolikrát, když dostaneme telefonát a zrovna jsme třeba mimo farnost, tak to člověka někdy opravdu tíží, že nemůže hned jít. A při nedostatku kněží se to může lehko stát, že někdo opravdu zemře bez svátostí, protože nebude poblíž kněz. V tu chvíli si člověk uvědomuje ten boží dar, který byl církvi dán, o který také musíme prosit a pečovat. Takže to je čtvrtopřítomnost Krista při slavení liturgie. Papež František připomíná jednu věc. Středem liturgie mše svaté je obětní stůl. Když se konsakruje oltář, jednou jsem viděl jednoho biskupa, jak konsekroval oltář. Správně by to mělo být na pěti místech pomazání křižmem. Ty ministranti tam lili ten volej a on to mazal a mazal, ten ohromný kvádr, protože ho konsakroval, zasvěcoval ho ke službě Bohu. Na oltář si nemůžu odkládat brejle nebo nějaký věci. Obětní stůl je místo, které kněz, když přichází, tak políbí. Protože na obětním stole se zpřítomňuje Kristova oběť. Takže to je symbolika zpřítomnění Ježíšovy oběti. Při mši svaté ten oltář okuřujeme, klaníme se mu, ne tomu dřevu, ale místu zasvěcenému ke slavení nejsvětější oběti. Mohli bychom pokračovat dál a dál v tom textu, ale já jsem vás chtěl alespoň trošku navnadit ke slavení liturgie, k tomu, že církev má ten dar posvěcovat boží lid. To znamená, že při posvěcování se znovu stáváme svatými a při liturgii Kristus touží, aby měl první místo v našem životě. Tak vám chci popřát, aby i v této mši svaté a v jakékoliv jiné mši svaté a liturgii, kterou slavíme, svátost smíření, mši svatou, křty, břimování a tak dále, tak aby to byl vždycky okamžik setkání s živým Bohem, abychom si z kostela opravdu odnesli hořící srdce s boží přítomností a když vyjdeme ven, aby tento oheň ještě splál, abychom vyšli jako živé monstrance do tohoto světa, který Kristovu přítomnost potřebuje. A my jako křesťané jsme byli posláni, abychom byli kvasem, abychom byli světlem. Potřebujeme k tomu někde načerpat. A právě liturgie mše svatá je tím výsostným místem.